doma nezmrdu. Všimě, a co říkala teda? Tak co? No, já vám řeknu, co říkala. No, teď jo, řekni to. Řekni to, co říkala. Hele, Fando, zmrdě. Tady růží, králikárna, úplně hovno. Úplně hovno. To je roční papa cestě. To je energy prdebla. Tím se to roční půl hodině. To je roční půl hodině králikárnu. Je, no, po půl hodině králikárnu. A to je králikárna. Mě se to vezla hejov. A oni spálili. To se asi fakt. To vás spálí. Fando! Fando! To je fakt, ale. Jo. To je prostě pravdivá příhoda. Když jsme táhli kalikárnu. Je u moje cigáro. Jo. Byla by z nich rodí Šimi spálník. Ukaž. Šiminku, hodíčko, stávej. Já mám mít cigára, počkej. Tady je, nebo, pročkej. Vy jste dostabilizovaný polohy. Šimi, stává. Cigára mi dej. Je dobrý. Jediný, co se stará cigára. Počkej, víš, jak je stabilizovaná poloha. Šimi. Vemme ho mezi nás. Počkej, nech ho zvednout, nech ho zvednout se. Nech ho zvednout se. Pojď. Ej, už se. Ej. Ne, ty už nej. Dej ho na to světlo, jdi na to světlo. To se ti řekne. Šimi, čau. Čau, high five. Čau. High five. Hola, hola. Dobře, že... Como estás? Yo soy... Hej! Jak jsi říkal? Vole, to je moc. Ty vole, tam jsou dráty. Dráty jsou tam. Pavle, zadní ho, prosím tě. Je to furt na zadní. Prej, dápy, dápy. Ty vole, postav. Stop, stop, stop. Stop. Hele, Šimi, nejsi poškrabaný, nebo těch ostatných drátů. Počkej.